Dámy a pánové, zdraví vás Pancakes Autisty Gangu u další epizodky naší Let's Playové série Mafie definitivní edice a dneska jdeme na misi všechno nejlepší. No, jdeme na to. To doufám. Tyhle, jsem čekal jako nějakou cutscénu. Není. Chtějte nahoře. Tam tak bude asi nahoře. Tohle je válka, Tome. Ode dneška jsme ve válce. Dobře. A já jsem doufám, že hlavní generál, vy kurvy. Přijím to zrovna posílá tudy, ty vole, to je milionkrát vzdálenější, protože to musím jít přes hospodu, vole. Zatím jsem žádný potíže neviděl. Tyba, jak to je zabarikádovaný, vole. Minus podnik. Figany. Vojenský bedny, ty vole. Doufám, že sekáš latinu. Co tu meleš, brášku? Já sekám angličtinu. Ochranou. Chlapy máme na místě. Výborně. Takže po něm konečně jdeme? Brzy. Nejdřív ho ale musíme oslabit. Morello má policajty, politiky a dokonce i pár soudců. Nemůžeme je všechny přeplatit, tak je postrašíme, aby Morella sami hodili přes palubu. Stačí odpravit správného pitomce a zbytek si uvědomí, že držet partu s Morellem škodí zdraví. První ve frontě na futrál je tenhle šmejt? Geloty. Pořád ho žere smrt toho kluka, takže ten se k Morellovi zády neotočí. Kriste, teď nám dává zabrat do 32. Nechte mě ho vyřídit, šéfe. Proč myslíš, že jsi tady? Vinny už to všechno vymyslel. Radní chce s velkou pompou oslavit svoje narozeniny na parníku. Ve fakt velkým stylu chlást ženský ohňostroj. Taky chce přednést řeč novinářům. Jak to má zajištěný? Klasika, jen pár jeho chlapů s pistolema. Nikdo jiný nehne ani prstem, aby tohohle šmejda ochránil. Tak fajn. Vetřu se na tu party a ustřeli mu hlavu. Tak se zase uklidni. Geloty je křivák, ale není blbej. Jeho lidi budou všechny hosty kontrolovat. Bouchačku neproneseš. Takže co? Hodit přes palubu, ať se utopí? Nehraj si na chytráka, samozřejmě ho budeš muset odstřelit. Až se dostaneš na palubu, běž napříč. Máme pod palcem uklízeče, který na hajzlíku schoval revolver. A pak už si jenom počkáš. Vmísíš se do davu a dokud se neobjeví Geloty, budeš nenápadný. Počkej, než začne tu svoji řeč. A teprve pak mu pošli jednu mezi oči. Chceme to provést veřejně, aby se o tom mluvilo. Jasně. Ale jak se dostanu zpátky na břeh? Na tom už v docích pracujou sam s Paulím. Podrobnosti ti už řeknou sami, tak potom za nima zajdi. Tak fajn. Geloty to má za sebou, šéfe. Po dnešku už ho nebudete muset řešit. O tom nepochybuji, Tome. Buona fortuna, Tome. To je dneska štěstí, že... No, to máme štěstí, že dneska venku takové počasí. Jak to tam mlelika o Mafii jedničce. Originál. 40 NPCček, stejný dialog. Nejlepší část, to vždycky. Na všechny oběh na parníku. A 90% ti řekl tohle. Dostane se do doků, no dobrá. Dneska jako nic. Jo, dneska vlastně jenom valíme do doků, no dneska žádný to. Tak si vezmeme zase nějakou nadupanou mašinku, ty vole. Co bychom ještě neměli mít, ale to nevadí. Ti pořádně projedem. Něco nadupaného. Co tohle? Vypadá velice kvalitně. This is part of our series looking back over the president's plans and results since his inauguration. Our responsibility is to all of the people in this country. This is a great... Ty vole, to docela pálí, no. To má pod kapotou nějakýho koníčka. Forced idleness, which is an enemy of the human spirit generated by this depression. Our attack upon these enemies must be without stint and without discrimination. No sexual, no political distinctions can be permitted.
It must, however, be recognized, and I know you will recognize it, that when an enterprise of this character is extended over more than 3,100 counties throughout the nation, there may be occasional incidents. Parking simulator s pancakem. V klidu. Jakoby. Vole, tak valíme tam. Prosím o pozornost, přátelé. Všechny vás necháme nalodit, ale musíme vidět vstupenky. Párky v rohlíku, kde nejlepší je rodina ve městě. Já bych si dal párek v rohlíku teda. Kdo to dokázal vyfakt ráda? Už vím toho tupce sama. Slyšel si, že se chystá. Nevypadáš zrovna jako někdo s pozvánkou. Mám svoje známý. Jen v jiných kruzích. Tak já ti povím, co jsem nachystal. Mám tam námořníka, co na tom parníku dělá. Trochu se praštil do hlavy. Ale hadry má neposkvrněný. Díky. Jdu ho najít. Trošku se praštil do hlavy. Dobře. Je vole, kam jdu? Tady někde jsou hajzly, tady ano. No, pěkný námořníček. Co o tom je? Tady je někde v láhvi Titanic, myslím. Tady v té kanceláři. Ano, tu dobře. Jo. Tohle je ten parník, co je venku. Mám pocit, že tady byl někde Titanic, nebo něco. Tak se pamatuju asi špatně, ty vole, už nevím. Já věděl, že si jednou najdeš slušný job. To teda! Nezapomeň, musíš být v klidu. Až budete kus od břehu, běž si pro zbraň. Kvalitní brigádka. Práci jí zašel na záchodě. Jasný. Pak vylez na střechu, počkej na Gilotyho proslov a až domluví, provrtej ho. A jak se dostanu? Vrtákem, ty kokot. 6mm, neboj se ty tupče. Na konci proslovu spustí ohňostroj. Až se rozjede, připlujeme. Hlavně, abyste tam byli včas. Já tady je Paulí. Je něco mlet, vole, proč jste se zastavili? A ten kokot je buglej, vole, idiot debilní. Hlavně, abyste tam byli včas. Žádný strach, půjde to jako po másle. Sekne ti to, Tome. Já vím. Jestli ty hadry nesprasíš, nech si je. Padnou ti. Já víc nesprasím. Že jsi zdal ale na čas. Myslíš, že to zvládne? Že odkrouhne Gilotyho je jasný. Ale jestli se dostane z lodi, bez strážného anděla těžko. Žádnýho anděla nepotřebuje. Má nás dva. Tak pojď. Ty, už to máš hotový? Ne. Jo, zrovna jsem chtěl šurovat hajzly. Pár hostů si stěžovalo. Ty chceš dobrovolně čistit hajzly? To je fuk. Tamhle máš hadr projet všechny paluby. Drž hubuje, dý, vole, z Mafie dvojky. Chcípneš. Neznám tě od někud? Neřekl ne, bych. To si nemyslím. Přísahal bych, že tě znám. Nebyl jsi v odborech? Je mi líto, já nejsem místní. Přijde ten hajzlát. No počkat, takhle, pokud bude v, na stejném místě jak v originálu, musím se zorientovat, tak by měl být tamhle. Člověk si ani neuvědomí, jak to město smrdí, dokud se nedostane ven. Takže to je nějaký celý jiný, vole. A tady by mohl být. Buď tady a nebo patrovíš. Ale řekl bych, že to bude tady ne. Jo, zeptej se posádky na správce. Běž do prdele se správcem, to je kokot. Já mu čistí. Hej vole, chabře, mluv se mnou. To pojedem podle minimapy, dámhle nějaký trouhelníček, pičouhelník. Nevíš, kde najdu správce? Jako vždycky. Vzadu ve strojovně, bude zlitej jako doga. Jak jinak. Díky.
nachcený jak cepín, vylitý jak váza. Brá tady. Ještě další hajzl, kolik to je tady hajzlů, ale můžete se vysrat do moře. Co potřebujete hajzly? No, ty jsi zdal na čas, Tommy, že jo? Ten kvér jsem schoval na hajzlu na zádi. Jseš kokot? Prostřední paluba. Kde přesně? Opatro vejš. Přímo nad náma. Klíč je tamhle na stole. Ještě jednou mi řekneš jménem a budou tě ohlodávat ryby. Jasný? Jo, jasný. Tady ty lištičky. Můžete se sbírat tohle v kampani a všem v extrémní jízdě. Myslím, že jich je 60, já mám všechny. No, 50, mám všechny, full se sbíraný, no. Na to máte achievement. Taková zábavička. Collectibles, funny. Dělají zvuk jak ten, vole, jak... Já mu to hodím a pro ty dámičky, co zve, bych klidně udělal i víc. Dobře, další Eddie z Mafia 2. No, kešťapa. Už vím, ty patříš Salierimu. A co s tím jako budeš dělat? No, tak pro začátek ti rozbiju hubu. Jo. Tak jsem zapomněl se tady, asi se mlátí kvéčkem, já jsem, vole, mačkal myš, vole, a proč to nic nedělá? Vezmu si tady zadarmo healthy, víč, jako, když už to tady je. Jste mě sebral, vole, nic, nikdy jsi níkec, ale nevadí. No tak. Kde kurva jsi? Kde kurva jsi? Najdi výhodné místo. To já najdu víc než výhodné, dokonce i příhodné. Ani do piči. Idiote. Já bych to tady mohl sabotovat koráb celý. Kapitány imbecile, šel si, vole, pro nějaký chlast. Dnes tak. Čau, Čore, doufám, že se bavíš. Dokud je otevřený bar, pane radní. Jasný, dej si jednoho na mě. Rád vás tu vidím. Děkuji vám všem, děkuji a vítejte na mé malé oslavě. To byla rychlá oslava. Nebože, on je mrtvej. Fakt? Bábo, ty jsi normálně, vole. Vole, Capek má Thompsona, vole, Capek je vybavený docela. Ty měl tady Thompsona, kde je, vole, tady. Pověsím tě za koule do průvanu, to si děláš prdel. Ty reálně to tam někdo řek? Tak to musím pochválit, kámo, kdo by mi šel, Capek. Taková kvalitní česká hláška, že ti pověsím za koule do průvanu, ježiš. Tak to musím pochválit, to je fakt pěkný. Vole. Random enemák, vole, mele takovýhle sračky. Musím si nabít. Kamo, můžeš se odkrýt, já mu to říkám 9krát asi, tomu imbeciloji. Ho nic, vole. Musím říkat, tam mám docela málo. Ty vole. No, on tady stojí jak kreténi, vole. Tak já si tady vezmu zase Tomáše. Ty vole! Kde se vzal? On tam byl někdo předtím na minimapě a zmizel, kámo. To byl on asi. On se asi, vole, ty pičo proportoval do Polska, kámo, dal si tam desert a pak se vrátil zpátky. Dobře, Hangáre 13.
tak si naser, už ani tam minimapa nefunguje. No, každopádně vám to stříhnu do stejného bodu, ať nemusíte trpět se mnou. Tak se vidíme znova. Ty vole, je bizár. Ty vole, nějaká kurva je za mnou. To jsem rád, vy idioti. Každopádně, dámy a pánové, tady ukončíme dnešní epizodku. Já doufám, že se vám líbila. Pokud nás chcete podpořit nějakýma chechtákama, můžete na PayPal v popisku videa nebo si nás předplatit na Patreonu a Twitchi. Sledujte nás na všech sociálních sítí, taky v popisku videa. A já, jakožto Pancakes Autistic Gangu, se s vámi loučím a čusák lidi.